Starec lidi, zdraví vás Ravenger u dalšího videa a je to video zase z Dawnstaru, nahráváme ho hnedka po tom, co jsme dotočili ten první, takže ahoj. Druhý, ten druhý. Aho, druhý, ano. Tak Tak ještě, zdravím. taky můžeš pozdravit. No, a jdou na nás teďka vlci, nebo co na nás jde, takže jo, už jsou tady Ale berísky. jsou moje. Dobře. Hahaha, A vyhrál jsem. kde přišli, nebo odkud přijdou? Přijdou ze všech stran. Jo, tak by to Takže jsou. chtělo, nějaký ty kameny uděláme už nějakou tu zejtku. No, teď to nedělej, protože už běžej. A tak já dělám. Jo, počkej, já jsem si neudělal to brnění, nedal jsem si ho na sebe. Tak. Jo, aha. Můžeš mít jenom jedno, no. On to nejde Takže dát jako. nejde. Dobré, no tak to tady nechám zatím. Zatím si to nech na zemi, jo. Kytičky mě došly. Jeden poběží tady odtaď, kam běžíme teď. Jo, jsem tady. Dobré. Dobrý, no. Já jsem ani nechtěl. Tak já ho hodím rovnou do kuky. Ne, počkej, je Sakra, tam tak ať už něco? přijde. Není tam nic. Musíme podpálit oheň, aby jsme viděli. Jo, tak dříví nemáme. Ale už běží, bacha. Jo, dobrý. Já to zkusím. Jo. Jo, je mrtvej. Monster, to vlastně. Oh shit. Pojď. Jo, mlátím ho, dobrý. Beru maso. Hezka. Jo. Mám dvě masa a zub. Ten zub se bude hodit, ten je Počkej, to už je dobrý. noc, to už je noc zase. No, Rychle bohužel. musím uklidit zub. A maso můžu udělat to, ne? V tom. Můžeš, ale to monster maso ubírá životy. Dvě Ale, monstrum, ale když tam no, dám dvě monstrum masa a ještě něco. tak to budou masový koule možná. Super, tak zkusím hodit dvě mrkve ještě k tomu. Já mám, když tak maso od králíka, tak jestli máš potom tři mrkve nebo něco takového, tak. Jo. Zkusíme toto. Teďka by nás neměl vyběhnout, nebo jak to teďka bude? Ne, už nic. Už na nás nic nepoběží. Výborně, takže hele, lazaně. Monster lasagna. Trošku životu ubrali, ale přidali celkem dost jídla. Jo. Tak ty si vem toto, já ti hodím tam tři mrkve. Jo. Jo, počkej. Tak, takhle. Tak, Snad kuk. nám ty borůvky vyrostou co nejrychleji. Ale mrkev nám teď tady vyrostla. Nice. Tak, já si do toho. Já jsem si udělal čepičku. No, já taky chci teďka udělat. Když tak mám dvě ty. Tady, to vám teď hodím. Jo, tak já potřebuju. Počkej, co to je? To jsou kytky, nebo co to je? No, kytky. Tady ono se to nějak, když se to vyhodí nebo tak by to mělo udělat hnojivo, jsem slyšel od gamera. Jo, no. Ono to po nějaký době udělá hnojivo, no. Ale to se vším. Když hodíš maso na zem a tak to udělá takovou břečku. Jo, a to se hodí, ne? No, nevím. Tak Já nevím, co s uvidíme. tím jde všechno dělat. Uvidíme. Jestli s tím jde jako hnojit kytky nebo nevím. Já jsem to zatím použil jenom jako palivo. Pro oheň. Počkat. Zapalování! Já nemám ale čím už. Dobrý, no já už nemám dřevo. No jako mám dřevo, ale to si chci nechat. Počkej, já tam hodím králíka. Kolik máš hladu teďka? Mám 124. Dobrý. Tak já si udělám tady ty masové koule a pak budeme moct jít zase dělat něco normálního. Snad už jo, no. Snad už to nebude takový s tím hladem. Tady jak máš v té krabici ty zelené houby, tak ty ti dají 12 hladů a uberou ti 50 mozků. A Aha. když to uvaříš, tak to pak zjistím, co se s tím stane. Výborně, mám 119 žaludku, jo, hladu, nebo jak to nazvat. Takže to je dobrý. Šutry, já udělám teda ještě nějaký ty. Kde to bylo? Jo, tady ty cutstony. Asi ze všech šutry, nebo potřebuji ještě na něco šutry? Zatím ne. Takže já udělám ze všech. Tak mám 9, tak to tady pojď rozmístit. Jo.
tady Já si jenom vyhodím. pokácím pár dřeva. Jo, já budu teďka taky kácet. Tady tenhle je velkej. Ty jo, a ten lesík se hezky rozrostl, to se mi líbí. Jo jo, roste pěkně. No, jinak teda, jak jsem říkal, tak tohle natáčíme hnedka po tom druhým, protože jsme se těšili na ty vlky. Takže... Až dostaneme na zadek, nebo spíš oni. No, takže jsme to udělali takhle, takže nevím, jaký byly ohlasy, snad byly dobrý za ten dlouhý díl, snad se nám tahle série bude líbit, snad vydržíme dlouho. Ne, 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 prosím, ne, prosím, ne. Zabijem to, dokážeme to zabít? Přesně moje slova. Tak, šišky, tady hodíme. Tady. Tady. Dobrý, jak máš tam vidět ty mřížky, tady. Že víš, kam to položit. Jo. Tak super. No já tady ještě budu chvilku kácet a ty můžeš jít ještě pro nějaký dřevo. Teda dřevo, šutry. Já tady si vezmu ty a udělám ty hradby. Jo, to, no jasně, ale tak těch je jenom 10, že jo, takže, nebo 6, nebo 8. 9. 9. Teda 10, teď jsem udělal další. Jo, super. Já jsem taky nějaký měl. Jo, počkej. My potřebujeme lepší tu alchemy machine. Máme vůbec nějaký zlato? Jo, mělo by v čestce. Tak dobrý. Tak super. Já, jak jsem byl tam na té šutry, jak jsem mám 3 nebo kolik jsem jich vzal nějaký. Tak já udělám tu lepší teda. A k čemu? No, abysme mohli dělat víc věcí. OK. Dvě ty potřebuji dřeva. Máš, prosím tě? Mám 20. Počkej, já tak asi tady vykopu ty. Jo, dobře. Tak já tady posekám úplně ty největší a ještě nějaký teda zasadím. Jo jo. Ať nám to tady pořádně roste. Já si teda poznám přesně, jo, to je asi taky ten největší. Těch velkých je tady hodně už. Jo no. A já bych to tady nechal jako, i kdyby jsme to nepotřebovali, tak bych to prostě tady zasazoval, ať máme prostě fakt ten les jako les. Ať to vypadá hezky. Tak, už máme tu lepší. Výborně. Tak. Já. Tak. A začnu skládat ty hradby. Super. No já už teda si myslím, že budu mít nějakých 16... 36 dřeva budu mít, bo už teďka mám. Tak ještě tady pár posekám, ať máme dostatek dřeva. A když tak prosím tě běž pro ty, pro bobky, jo? Ty taky budem potřebovat. Jo, teďka jsem sice byl, ale asi už se vypotřebovali. No. Už nejsou. OK, tak půjdu ještě pro to a... Tady ještě plentnu nějaký ty. Tak. Chceš do obýváku i televizi? Cože? Dělám hezký obývák, tak jestli tady chceš mít televizi. Jako tady jde televize vyrobit, jo. Nejde, ale můžeš si ji představit. Aha, jo, tak to by se mně líbilo. Tak tebe ještě posekám. Ale hradby nebudou celý, ale nějaký tady jsou. Však já ještě půjdu potom pro ty, pro... Dobrý, tak od teďka už se bude... Od teďka budeme mít přebytek šišek, takže budeme topit šiškama. Dobře. Protože teďka už vlastně ten les jako kdyby je hotovej. A z toho, jo. Z těch velkých stromů padají dvě, že jo, a ty... tam plantneme jenom jeden, že jo, protože... Nebo tak já nevím no, ještě semka by se dalo. Tak. Ono jako z jiných úhlů ještě tady je místo, ale... Ne, já bych to nechtěl mít moc přeplácaný, ale tady je ještě dřevo zapomenutý. To roste strašně rychle, by tady mohli jenom prakticky stát a těžit ty stromy. No, ono když je to velký les takhle už, tak už to roste rychle. Dobrý, tak mám 45 dřeva. Jo, tak asi tady nakácím ještě trošičku. A udělám druhou truhlu. Já tam potom zasadím. Ještě můžeš to vyto. Tak. Tak. Dobrý. Nice, vypadá to hezky. Proč je to z toho měl tolik? No. Těch kamenů, to není 10.
Ono to dá, no to takhle, z těch kamenů musíš udělat hradby. A A jo, takhle. z dvou těch kamenů, co jsi mi dal, tak se udělá šest těle těch hradeb. Jo, takhle. Jo, počkej, a co je tady tohle? Alchemy. To je ta lepší, tato, jakoby, verze. Aha. Lepší verze tohohle. A ta se může zničit, v tom případě to nepotřebuje už. To už nepotřebujeme, no. Tam místo toho můžeme dát něco jiného. Třeba A tak teploměr potom. zatím to necháme. Jo, já jsem chtěl udělat druhou truhlu. Uděláš mi prosím tě jedny ty, jedny prkna? Tyčky, jo, prkna, jasně. Děkuju. Tak, a kolik, že je potřeba? Tři prkna na tu? Nebo Na co? čtyři? Na tu čestku. Tři. Dobrý, tak já udělám dvě čestky. Ty se dělají, jo, tady. Tak. Ne, to jsem nechtěl. Málem jsem vykopal ty klacíky. Super, tady nahoře v té čestce, jak tady jsou ty tři, že tady v téhle bude jídlo. Jo. Ono pak, jestli najdem ty roboty, tak si pak uděláme ledničku. Takže Jo. všechno jídlo potom bude v ledničce. Dobře, tady bude dřevo a tyčky a takový všechny dřevěné věci. To bude tady v téhle, u té Jo. zdi. Tyčku si rovnou vezmu. A tady v téhle věci budou kameny a bordel. A tráva a takovéhle kraviny. Jo. Máš prosím tě dva kamínky? Co tady dělá prase? Nevím. Podívej se, jestli tady jestli jsou, já už teďka u sebe nic nemám. Budu sebou tahat jenom... Jo, dobrý. V tomhle nic nemáme, máme nějaký... Ježiš, dřevo. A sakra. Vlkodlak. A to jako je tady? Z toho prase to je vlkodlak, no. Počkej, musíme to... Musíme... Počkej, máš nějaké šišky? Já už jsem... Počkej, ty ho zabíjíš? Jo. Oh shit. Počkej, vydrž, vydrž, vydrž. Ty Doufám, že si kráso. nezavolal kamarády. Ty No kráso, a máme maso. mám maso a ještě pigskin. Já musím něco sníst, protože já už mám hlad. Jo, tak já udělám to, já udělám, máme tady pár berísek, jo, to by mohlo stačit, pokud máš maso, tak tam hoď maso. Jo, jo, počkej. Ale už Kuk. se z toho stalo hnojivo. Super. Tak uvidíme, co se s tím dá Zkus to dělat. hodit na farmu. Jo, jde to. No, Tak výborně, tak to paráda. je super, takže Ale nedá to tomu moc. to nevadí. Ale Tady i to je máš dobrý. koule, tak si je vem, jestli teda Jo. můžeš je sníst. A já si vezmu Tady ti když tak hodím kukuřice, jestli chceš. maso, maso. Já tam hodím, ať se mě upeče kolik ty, ježišmarja, ty masové koule. A kolik máš hladu teďka? 75. Super, takže já už zase potřebuju 45, takže já si vezmu ještě ty masové koule a super, mám stovku, takže můžu jít něco prozkoumávat, nebo pro co mám jít, pošli mě pro něco. No, to jídlo, no, hlavně hodně. Jídlo, takže tak to nám tady jako zhruba roste něco. No jo, ale na to se nemůžeš spolehnout, viď? Potřebujeme nějakou trošičku větší zásobičku a až pak spoléhat na to, co nám vyroste. Jo, Tak ten máme. vlkodlak nám tady rozbil zeď. Aha, já. A to se nějak opravit nebo? Jo, dá. No tak Potřebujeme králíky. uděláme ano, přesně, uděláme farmy na králíky a já se půjdu podívat, počkat, jo. Já se půjdu podívat, kam bych se mohl. Tak ještě bych mohl jít na ty šutry teďka. To bych klidně mohl. To bys klidně mohl. Takže já půjdu na šutry a to jídlo teda. Cestu sbírám nějaký semínka. Teď Jestli najdu. Co? jsem sebral dvě bobulky teď. Super. Tak už aspoň něco. Já ještě, jestli najdu nějaký keříky nebo tak, tak to ještě taky vezmu. A jinak už by měli postupně jako rodit. Každý den by měli
rodit ty keříky, už si myslím. Snad. Ne, to v oko mě tady fakt rozčiluje, ale... Musíme najít jiný to, jiný šutry. No... Jo, ono to vlko tam je hned u toho. No tam jich je hodně hlavně. Tak se zkus kouknout dolů někam. Jo, tak tam jsou taky trošku, ale... Tam mě taky honí jedno oko celou dobu. Já se obojím. Tomu utečeš. Já se obojím, ale... Neboj se. Jo, kytky ještě mě můžeš sbírat, jestli najdeš. Jo. Jo, teďka odešel hodně od toho vajíčka. To nezbírej, on po tobě půjde. Já vím, ale já to... Sakra, skoro jsem ho vzal a ukončil jsem to moc rychle. Ach jo. Kdybych věděl, že se bude rozbíhat, ale já jsem to vypadalo, že jde prostě přímo rovnou na mě, že jo. Tak já jsem rychle začal zdrhat a on se začal teprve rozbíhat, to kdybych věděl, tak to vajíčko vezmu. No, mě on zajímalo... se chová jako ten, bake. Jo no. Hrabe tou nohou. Mě zajímalo, co z toho se vyklube. Asi oko, bych řekl. Určitě. Tak když to hlídá oko, tak... Tak... já jsem to viděl u gamera, tam měli napsaný pták. Jo. Tak já nevím. Já jsem nekoukal, tak nevím. No uvidíme. Jestli se nám to podaří ukrást. Jo, tady je šutru. Jako jídlo by to bylo asi dobrý, no. To jo, no. Jako šutry tady jsou a pár ještě těch zlatých. Já budu asi brát jenom ty zlatý, nebo... No, bere jenom ty zlatý zatím. Potřebujem aj ty... Tak jako my potřebujeme ty šutry, že jo? O, tady jsou 4 zlatý vedle sebe. Sakra, jenom na krumpáž, nemám tyčky do háje. Rychle, doufám, že tady budou někde poblíž. Jo, jsou tady jedna. Toto jídlo je fakt nouze docela. To já jsem v pohodě, mám 70. No. A mám furt smrzkový žaludeček. Jsem takový vyhublej. Ta moje postava. Jo, tady je šutru, ale nejsou tady tyčky. Jednu tyčku potřebuju a... Na to, že to je kreslená hra, tak je to fakt libový. To jo, no. Tak ještě vezmu dva... Ježišmarja, jsem si ho lekl, tady byl ten... Krocan. Jo, ten dokáže vyděsit, no. Prostě jsi kopal... Aha, on se schoval do křoví. Já jsem ho vykopal a on prostě asi se zakopal do země, nebo nevím, prostě. Zmizel. Zmizel, no. Jsi David Copperfield. David Krocanfield. No. Víš, co si vem, prostě vidíš borůvky, běžíš za nima. Sebereš je a Krocan na tebe vybavne, to prostě... Jo no. Nesnáším to jako. Jo, občas ta noc, to fakt vyděsí. Ta noc je krátká celkem, já bych možná tady se někde zakotvil. Kolik mám? Mám torčku na 40%. Aha, já mám trávu do háje. Když si uděláš ohníček, ten campfire, a položíš si ho, tak by ti to mělo vydržet celou tu noc až do rána. Já nemám ani na campfire. Protože tak to seš váj. Nemám ty, že jo? Jak se to jmenuje? Trávy. Jo. Půjdeš mě naproti k té díře? Jo. Jo, počkej, mám trávu. Jednu. Kolik potřebuji těch trav na ten ohníček? To asi... Jo, tady je nějaká tráva? Ne, není, škoda. Jsem tam, u toho. Pojď mě směrem, hele, tady je hřbitov. Pojď mě směrem dolů, jak je cesta, jestli máš. No já teď proskakuju tou děurou. Jo, dobře. A já tě vidím na mapě, takže dobrý. Fajn, já už zase tebe ne, no. Já mám pak ten malinkou pochodeň, takže jestli máš pochodeň, tak nebo jestli máš trávu nebo něco. Máš trávu? Udělám, nebo máš na campfire, jo, máš, super. Ne, prosím, ne. Zabijem to, dokážeme to zabít? To nevím.
Ale asi jo, protože takhle bychom tady moc dlouho nevydrželi. Jo, já jsem mrtvej, já jsem mrtvej, já jsem mrtvej, ne. Au, já asi taky. Au, dobré. Já jsem zapomněl, že to ubírá... Že to ubírá 50 toho. Jaj. To je ale hodně silný oko. No dobré. Takže tím jsme prohráli. Jestli budete chtít novou sérii z téhle hry, tak uděláme novou sérii, bude se jmenovat číslo 2. Ale vydrželi jsme 10 dní, což je na poprvé celkem dobrý. Já jsem ani nevím, jak dlouho jsem nejvíc vydržel. Takže jako jde to, není to špatný. Ale mohlo to být lepší, že? Co to... Jo, mohlo. Co se děje? No. Takže doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, nazdar, čau. Mějte se hezky, ahoj.